Tak hezké ráno, dámy a pánové, dnes je úterý 14. listopadu a od mikrofonová za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak ten týden nám začal docela klidně, v Americe jsme se plus minus plácali kolem nuly včera. S&P, Nasdaq lehce klesali na Dow Jones, nějaké díky v plusu. V Evropě to bylo trošku lepší, tam jsme šli přes půl procenta na všech těch indexech, Itálii dokonce jeden na půl procenta. Každopádně žádné makro zajímavé, ten korporátní kalendář už je taky docela chudý, takže jsme včera spíše tak nějak jenom vyčkávali. Každopádně S&P 5 stále na nějakými 4400 40 dolary a docela se dařilo zase nějakým těm velkým techům. Včera třeba taková Tesla přidávala, přidávala přes 4%, bylo tam ještě pár zajímavých pohybů, Eli plus 2,5%, Boston Scientific plus 4, Striker Plus 3, no a Tesla, Tesla z, těch, z těch Big Tech hlavně trošku přidávala. Má co dohánět, já jsem se včera jen tak pro zajímavost díval na tu výkonnost těch Magnificent 7. To jsou ty, ty, to jsou, ty, to jsou, ty, tě, tě, tě jsou největší akcí, které drží nad vodou, ten S&P 500. Microsoft, uh, Google, Amazon, Apple, Nvidia, Tesla, Meta. A díval jsem se jak daleko jsou od těch svých all time high, tak Microsoft ten už teda ty all time high uh, překonal. Uh, Nvidia uh, se na ně v podstatě uh, dostala včera taky a potom když vezmeme v pořadě tak Apple tomu chybí 6%, Google chybí 12%, uh, Metě chybí 15%, Amazonu 30% a Tesla dokonce 80%, takže uh, tady je zase tak magnific magnificent letos, ale uh, jo tohle jsou ty velké akcie, které řekněme, hodně pomáhají tomu, že ten S&P 5 se nachází tam, kde se nachází. Na druhé straně mezi tím teda žebříčku popularity jsem se dočetl včera, že 80% z asi 200 společností, které dělali IPO v roce 2029 ve ztrátě, tedy pod svojí upisovací cenou. u firm, které dělali IPO v roce 2021, je to dokonce 85% a 2002 22% je to 87%, takže tady teda uh, moc, moc uh, úspěchu není, ale je docela slušný exit majitelů a těch výsíček na to retailu a tento teď chudák drží uh, místo nich, takže uh, kam se na tom trhu podíváte, tam vidíte trošku nějakou třeba jinou story. Uh, u té velké sedmičky je to, je to docela dobré, až do až tu Tesla teda. Takže Tesla každopádně včera přidávala nějaký 42%. nejvíce v S&P rostl včera, nebo rostla včera Davita, Insulet. Přidávali kolem 6% a nejvíce ztráceli společnosti Illumina minus 5,6, VF Corp, Bad and Body Works a pár dalších. Takže když se pojádáme na bondy, tak ta situace tady je docela stabilní, tady se taky nic moc nedělo. Ty desetileté výnosy na 4,62% a vyčkáváme na nějaký nový fundamenty, které by s tím trhem trošku více pohly. Včera jsme tam měli pár korporátních čísel, já teda v jsem se tak jako díval, tak byli ten, ten, Tyson Foods, což je největší výrobce masa ve Spojených státech, jsme tady párkrát měli. Um, Řešili jsme tady párkrát, oni jsou teďka docela tak jako v problémech. Teďka to další čtvrtletí, co... Teďka to nové čtvrtletí, měli zase další ztrátové, já tady mám teda zisk, to je ten Adjusted, jinak teda NetGap vykázali ztrátu. To NetGap eps ale bylo trošku nad koncenzem, zatímco tržby byly teda nižší, než koncensus, o nějakých 400 milionů. Meziročně klesaly o 2,8%. Protože s tím, jak se propadá ta cena masa, tak se tam trošku projevuje. Jinak ten segment, ta firma je, je fascinující, co se tam dělo během toho COVIDu a po COVIDu. Oni pořád se dojíždějí na tu post-COVIDovou ekonomiku, která dočasně změnila návyky, nebo na covidovou a tu post-COVIDu. Ta COVIDová dočasně změnila návyky a teďka se s tím, jako ta ekonomika se vyrovnává, nějakou dobu to trvá protože lidi vlastně v lockdownu, já jsem to tady by si ale je to tak vtipná věc, je to ještě zopak, když tak. Lidi v lockdownu se najednou jedli více kuřecího a méně hovězího masa. A po, se ale ta spotřeba zase vrátila zpět a bylo to najednou, a bylo najednou moc kuřat a málo kraf, <laughs> vlastně, u kterých, jo, těch krav to prostě trvá, než vyrostou. Já jsem se včera zeptal je to GPT, že a dozvěděl jsem se, že Kuře, prý, než ho teda jako zpracují, zpracují takže žije 7 týdnů, prase 6 měsíců a kráva 18 až 24 měsíců. Takže prostě jo, se začalo chovat méně kráva, teď na to dojíždí a proto teďka ty segmenty jsou strašně rozhašené a ten kuřecí byl předtím velký problém, teďka už se to docela dalo pohoda, dalo jako do pořádku. Teďka ale ten vepřové a toho hovězí maso jsou největší problém zase, to je to prostě takhle. Jo, a všechny ty segmenty, chicken, to, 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 to kuře, e, to vepřové i toho hovězí jsou ve ztrátě. Jo, jediné, na čem teďka vydělávají peníze, jsou package food. Takže se s tím snaží poprát, ale se to asi čas jenom. Každopádně ta valuace valu včera, tak ty se asi propadlo nějaké skoro 3% a už jsou nějaký 16 a 16 miliardách dolarů. E, firma, která vlastně, jo, během covidu dělali nějaké 3 miliardy, ale před covidem řekněme něco přes ty 2 miliardy asi. Takže i na tom výbíčku se prodávají za nějaký 12, 14 násobek, 12 násobek, proč, proč ne? Asi to není úplně, úplně špatné. Uvidíme, kdy se, když se tam ta, ten biznis trošku stabilizuje. Takže tyhle ti tě reportovali výsledky, to si tak jako v, uh, OK byly, uh, ta tak ta trošku uh, včera klesala. Jinak uh, já jsem narazil včera na dva zimové články, všechny se týkají trošku, trošku techů, tak se na ně pojďme podívat. Jeden teda je, ten, ten, ten jeden je starší teda, jeden z těch zpráv starší, Bylo to z minulého týdne, minulého čtvrtka, ale já byl hold na Maroce a dozvěděl jsem se o tom až včera, takže omluvte to spoždění. Každopádně přijde mi důležité se k tomu vrátit, protože Amazon se totiž koncem minulého týdne údajně dohodnul s Metou, na spolupráci v online prodeji, což může být teda potenciálně big deal pro obě společnosti. Meta, si vzpomínáte, původně chtěla na Facebooku a Instagramu rozjet takový ten live shopping, což jsou takové ty nákupy produktů podobné těm, které strašně, těm, těm strašně dystopickým videím z Číny, kde lidi prostě sledují nějaké, nějaké různé influenceři, které jsou v místnosti, já nevím, 3x3 tři metry a prodávají tam nějaký věci a, a jo, můžu ho potom rovnou koupit. A tohle v metě vzdali, ale s shoppingem se úplně vzdát nechtěli a po dohodě s Amazonem prý umožní prolinkovat zákazníkům meta účty z jejich Amazon účty a přesně potom budou moci nakupovat produkty prodávané na Amazonu přímo na metě. Jo. A, Jo, na té metě je potom může dokoliv samozřejmě prodávat, nebo na ně si nějakou reklamu, vy to uvidíte, ťuknete a čekat máte přes Amazon a máte to. Jo? Máte delivery hned domů, prostě. zatím to asi bude teda pilot v Americe samozřejmě. Jo, zdá se to jako win-win, meta získá lepší targeting a konverzi. Amazon samozřejmě a jeho, jeho, third, party sellers budou mít větší tržby. A společnosti prý navíc ještě, to je zajímavé, budou shareovat data, což teda umožní obejít Apple a ten jeho uptracking transparency, ty jeho tracking transparency rules, která mě tu teda dva roky dozadu docela poškodila, hodně se to taky řešilo. A jako by těch benefitů ještě nebylo málo, tak oběma společnostem se to vylepší vlastně pozici vůči TikToku, který nedávno spustil svůj TikTok shop, kterým chtěl konkurovat vlastně jak Metě, tak Amazonu. Takže zajímavý, zajímavá story, jsem zvědavý na to, Uh, jak se to chytí, ale zní to jako super věc, jo, která fakt jako může výrazně pomoct všem, no, to si, že opravdu, když na té metě bude, na tom Instagram bude nějaká reklama, tak tuknete a prostě pokud máte Prime nebo nějaký už na Amazonu, tak to můžete jedním klikem, dvěma koupit a, a vyřešené, tohle asi dost výrazně může zvýšit tu konverzi, no. takže zajímavá věc, um, možná trošku i tlak na Google, no, protože Uh, přemýšlím, jestli by tohle třeba mohla být také Google jo, s Amazonem. Proč ne? Uvidíme. Jo, tak uh, tohle jsem chtěl, to, je, to je jedna věc se mě zaujala, teda jsem se včera dozvěděl. A potom ještě, uh, když jsme u toho Big Techu, tak uh, mě zavolala taky ta tato zpráva, takže to si trošku čerstvější, ale uh, OpenAI údajně uh, zahajuje válku o mozky. Uh, v Spojených státech. Včera jsem se dočetl, že přetahují top zaměstnance Google a Mety, kterým prý nabízí extrémně lukrativní balíčky s obcema v hodnotě je u těch nejlepších prý až mezi 5 až 10 miliony dolarů. Jo. Loví prý hlavně top inženýry Google, odkud už přetáhli nějakých 59 zaměstnanců. Ale také od Mety, už k ním pár lidí přešlo, má to být nějakých 34 lidí. Takže tohle je vlastně vůbec poprvé, kdy tyhle společnosti zažívají to, co oni dlouhou dobu dělali všem ostatním. Tak úplně já je dělá trošku chaos v těch zavřených pořádcích a zajímavé. Jo, už moje valuaci mám pocit v tom posledním sídu, kterých dělají na nějakých 80 miliardách. Takže nebo ten ještě není, ale tam chtějí nějak ten udělat, tak pokud těm zaměstnancům ty akce dají teďka na té nižší valuaci, tak jako to instant, instant gain na těch, těch obcích. Takže zajímavá záležitost, je to takový, takový nepříjemný signál pro té, ty velké, velké techy, že se tam zase dare ještě někdo, který může soupeřit a který má docela lukrativní podmínky, vzhledem tomu samozřejmě, jaký hype kolem toho je. Jo, tak pár lidí asi těch dobrých tam přetáhnout můžeme, no, tak uvidíme, Vidíme, jestli se to nějak do budoucna projeví. Um, takže tohle jsem chtěl zmínit. A potom ještě poslední věc. Včera jsem narazil na Thinking Alpha, na seznam se top 10 společností v SP500, které mají nejvyšší a nejnižší short, short interest, tak jenom tak pro zajímavost. Uh, společnosti s největším, s největším short interestem nebo nejvíc shortované společnosti SP500, tak. Ralph Lauren 12,8 floatu, Paramount 12,4 Solar Edge 12,1 American Airlines, Pool, CarMax, Tractor Supply, Norwegian Cruise Line a Carnival jsou, jsou top ten nejvíce shortované společnosti. A ještě teda uh, uh, Charles Robinson Worldwide, asi to je, To nejvíce shortované společnosti v S&P a nejméně shortované Philip Morris jenom 0,39 floatu. Mastercard 0,5, Motorola Solutions 0,5, Alphabet, International Exchange, Raytheon Technologies, Microsoft, Martian McLennan, Coca-Cola a Chubb. Asi Chubb se to čte. Takže uh, to je taková, taková zajímavost. Ten Ralph Lauren a Paramount musím si jsme docela překvapili, ten Solar Edge ne. Ten bych čekal, že bude nejvíc shortovanou, ale nevím, co se děje v tom Ralph Lauren, možná nějaké situace. Tam je něco, něco, podobného s tím ST, ST Loader. Um, ale 12% short, to short interest je pořád sranda. Já si pamatuju, když jsem kupoval ten, ten GameStop a, a, s tím, že by to mohlo short squeeze, tak tam bylo short interest nějakých já nevím, 120% floatu. Jo, tam, tam, bylo shortováno víc akcí, než, bylo, než jaký byl float. <laughs> Takže samozřejmě mimo to S&P 500 ty čísla jsou mnohem, mnohem vyšší, jo, běžná kolem 30 třeba i procent. Ten jen z to bylo jako úplný, ale. Um, takže tam tak pro zajímavost. No, uh, jinak, když se podíváme dneska na ty futures, tak situace vypadá um, normálně. Uh, žádné velké pohyby uh, tady dnes ráno nevidíme. Uh, makro kalendář dneska přinese uh, s, dopoledne nebo spíše šikránu. Výsledky z britského trhu práce, to může být potenciálně zajímavé. Potom tam máme HDP z eurozóny a dočkáme se také výsledků americké inflace, což bude určitě nejzajímavější fundament tohoto týdne. Já se podívám na Bloombergu na, ty, na ten konsenzus, jaký tam momentálně je. A vypadá to, že mezi by inflace měla růst o 0,1 Zatím to bylo 0,4, ta jádrová by měla růst od 0,3, stejně jako v minulém měsíci. A meziročně by ta celková inflace měla zvolnit z 3,7 na 3,3% a ta jádrová by se měla držet stále na 4,1%. No tak ten, ten pád na ty, řekněme, jo, 3%, to je ta, nebo pod ty 4%, to byla ta easy část a teďka nastává ta těžká část, do dostat inface na ty 2%, uh, vidíme tedy, jak se to tam rychle doplazí. Ale tohle samozřejmě věc, která může dnes na ty trhy, jo, pokud tam bude nějaká větší tak může trošku rozpohybovat uh, spoustu, spoustu finančních aktiv. A uh, kalendář korporátní, ten vypadá následovně: Nestáváme Home Depot, uh, C Limited, uh, Paysafe, Canadian Solar a. Uh, uh, pak ještě jsou nějaké další firmy, ale už to není úplně nějak super zajímavé. A to je asi všechno. Když se podíváme ještě na FX, tak včera v podstatě klídek tam nějaké úplně velké zry nebyly. V podstatě všechny měny se tak nějak držely kolem těch pátečních close. Jo, ty pohyby byly opravdu malé, takže tady se toho moc neodehrávalo. Zlato se trošku dostal nahoru, nějaký 1944, stříbro, nějaký 2230, ropa, taky trošku stoupla nějaký 78, 40 dolarů a 78 40 dolarů 40 centů a tohle jsou ty indexy, které se taky trošku drží, Bitcoin nějaký 3600, 36, Ethereum nějaký 2060. Dobrá, ode mi to všechno a uh, to znamená, že se jdeme podívat na vaše dotazy. Tak, Dobrý den. Uh, Dotaz ohledně inflace. Pokud byla minulý rok inflace například 18%, a na tento rok bude meziročně inflace 5%, 5%, znamená to, že za poslední dva roky je inflace 23%. A uh, uh, ne, nemůžete sčítat procenta, jo, samozřejmě uh, nebude 23%, bude, bude trošku vyšší, nějaký třeba 24%, jo. Ale nemůžete takhle sčítat procenta. Dále pokud je inflační cíl 3%, a znamená to, že za 10% je celková inflace 30%. Jo, to samé. Tady, to, to, tady ten rozdíl bude mnohem větší, samozřejmě. Musíte si vzít, vzít si 1,03 na 30. a zjistíte, kolik to bude. Jo. Bude mnohem víc než 30%, to bude přes 200%, teda přes 100%. A, jo, takže nemůžete stíhat procenta. A, tak, není aktuálně risk na její strategia permanentně portfolio po čtvrtinách. a nechápu dotaz vůbec U se trošku to napsat jinak. Tak zdravím Jardo, měl bych dotaz na akcie komerční banky, která nedávno zveřejnila své výsledky 9% propad tržeb na 6,2 miliardy za půl. 6295, odhad 332 milionů. Jediné, co to zachraňuje, je podíl 2,9% nesplacených úvěrů, který je nízký. Jaký je váš názor na tuto akci? Navíc ČNB už pomalu dává signály k tomu, že by mohla začít uvolňovat úrokové sazby, což by mohlo oživit hypoteční trh. Jak se vám jeví okem profikáce cena akcie, která je i přes nějaké výkyvy okolo 670 korun velmi uvažuji nákupu, protože chci mít portfoliu i nějakou českou akci a KB a Colt mi dávají největší smysl, určitě u mě odrazuje naše nevyspytatelná politika. Děkuji za odpověď. A tak já nejsem profik, já jsem youtuber, jo, tak jsem <laughs> trošku s z rezervou. A co se týče té komerčky, a, tak já nevím, já jsem neviděl, já, ne, já jsem to nestaroval, jak to, co se tam dělo. Ale pojďme se podívat jenom tak z rychlíku, jak to tam šolíchají. A, takže net interest income jim klesá, takže už na ty sazby asi e, trošku dojíždějí, už to není jenom radost, to už je to trošku starost. A když jako už půl miliardy, asi pořád pěkný. A, každopádně klesají jim ty fíčka, vidím, to ten non-interesting income, co to způsobilo. Fíčka teda poplatky, ne, tam ty neklesají, ty jsou vícší trošku, takže to asi nějaký trading tady nižší, a income, tak nevím co tam asi prostě něco. Uh, jo. Klienti asi něco dělají mí než dělají předtím, nevím co se tam odehrává, um, ale trošku pokles, no tak uh, já přímě nevím, jestli ty nižší sazby jim pomůžou. Já mám takový dojem, že jako jo stejně jako u těch a ty velké banky, které mají spoustu levných depozit, tak z toho teď docela těžily a jestli ty sazby klesnou pár bazických bodů, tak já nevím, jak rychle budou potom klesat ty sazby na těch depozitech. I když asi rychle. No nevím, já teď já nevím přesně jak, to, jak, jak v tom Česku, ale trošku bych si tipnul, že, že, ty, ten net interest margin už asi vyšší nebude, než jaký je teď. No. Ale třeba se pletu, to české bankovnictví přece jenom trošku jde, než to americké, nebo výrazně než to americké, protože tady lidi moc nemají na výběr, s těmi prostě peněz má, a to prostě v té bance mají v té Americe, když, když je ta alternativa, tak, tak můžou do spoustu dalších možností, peněžní trh, a tak dále. Ale asi víte co, jako když jdete do banky, uh, tak uh, prostě to je trošku nějaký statement na to, uh, co očekáváte od toho vývoje té ekonomiky, jo? Víte, jo, když se podívám na ten income statement, tak ty provize, ty oprávky jsou strašně malé, tak dokonce rozpouštěly rezervy v těch posledních čtyřech měsících, jo, což jim trošku pomohlo na tom bottom line. A strašně jde o to, co se podívá té ekonomice a, a Uh, může to být super a investice a může to být ještě taky už blbá investice, pokud ta ekonomika zpomalí a ty, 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 oprávky se třeba vzrostou, jo. takže já na to nemám nějak úplně silný názor, co se týče té evaluace, uh, tak uh, kažte. uh že se momentálně prodávají na multiplu nějakým uh, 7,4, book je 1 a já myslím, že je to normální. Jo. Já myslím, že je to normální. Ty banky jsou samozřejmě zatím v pohodě, ale určitě tam vlastně nějaký problém být může, pokud by ta ekonomika v tom příštím roce začala nějak výrazně zpomalovat. A, a pokud se to stane, tak asi ty banky ještě budou trošku níž jo, na té, té valuaci. Takže kam je to trošku spekulace na, na ten rok na 2024, jak ta ekonomika se bude vyvíjet, a, a to já nechci úplně moc dělat. A, Jestli bych to chtěl držet dlouhodobě ty banky, asi bych nechtěl, myslím, že jsou zajímavější příležitosti na tom trhu. Takže pro mě osobně to úplně není, ale asi to není nějaká prostě jako chyba jo, ta banka není nějak drahá, jo. nějakou pěknou dividendu to asi dávat bude pořád. Takže proč ne, jako pokud chcete mít peníze v Česku, v nějakém českém titulu, tak jako moc na výběr nemáte a ty banky si myslím, že nejsou úplně, úplně špatná, špatný nápad. Jo. Takže, um, asi v pořádku. Ale jak vidíte, tak to mě úplně jako nadšení nes, nesrší, nes, ale, ale taky říkám, je to je jako docela normální asi věc. A počítat s tím, že ten rok příští může do toho hodně promluvit, no. Um, tak jdeme dál. Tak, ještě by se Marvel neodpisoval. Minulý týden bylo finále druhé a zřejmě poslední, jak tak doufám, v sérii Lokiho. A bylo neskutečné, a i když jsem pozeral různé komentáře, tak drtivá většina to ospevovala. Takže, pak se chce soustředit na kvalitu a ne kvantitu, věřím, že Staronový s EU tomu rozumí. Tě Marvel sami zdá boli ještě pod bývalým CEO. Um, jako asi bych je jako tak úplně neodepisoval, ale je pravda, že je tam vidět jako výrazný, a už za Aigra to bylo, jo, mám pocit, tam vidět, jsem viděl nějakou tabulku uh, všech těch Marvelovek a to hodnocení, a je tam jako výrazný pokles v těch posledních letech, jo. A všechny ty dřívější to byly těko, jako top ratingy, a pak uh, ta kadence těch Marvelovek trošku jako stoupla, a i ta kvalita šla dolů, a tak uvidíme, jestli se mi to podaří nějak zase oživit, ale asi by to chtělo trošku zvolnit. Jo. A ten Loki, já jsem to neviděl, ale tak jsem slyšel, že to bylo dobrý. Ono to je pořád ještě trošku, že jo, Ten Loki byl, myslím, v těch dřívějších, ne? Já to tak úplně neznám, takže. A uvidíme, uvidíme. Tak, ahoj, jaký máš názor na německé stavební firmy, konkrétně uh, Hochtief? Odvětví, jak jsi říkal, uh, sám, tak padá, ale na akcích to zatím nějak uh, poznat není. Uh, no, to máte pravdu, já jsem tak přemýšlel právě nad těmi, seřinku, uh, nad těmi velkými stavebními společnostmi a vlastně tím ten útlum v tom stavebním sektoru a to, že odpadnou nějak si ti menší hráči, jako teoreticky může možná i pomoct, jo. Samozřejmě teďka to asi nějak úplně nebude vidět na tom top a bottom line, ale oni ty stavební společnosti v Evropě mají momentálně fakt jako velmi, nebo řada z nich má strašně silnou balance sheet a jsou na tom docela dobře, nemají moc toho čistého dluhu, Tak to nebude tak, oni mají dluh 5,7 miliardy, ale mají 5 miliardy cash. Takže jo, jsou ziskový, jo. Um, takže si říkám, a navíc ty velké společnosti mají samozřejmě výhodu proti těm menším v tom, že jsou dost rozkročené v tom, v té ekonomice a že když nefunguje třeba ten, ten, ten uh, property development, tak jim funguje třeba ta infrastructure, jo. a uh, to je takový stabilní zdroj příjmů, ta infrastruktura, takže uh, pokud ale jste nějaký, jo, nějaká stavební firma, třeba menší, která se více zaměřuje pouze na nějaké residential, tak tam může být. Jo velký problém. Takže nevím, říkám si, že by to těm velkým uh, mohlo pomoct třeba v tom, že to trošku pročistí tu konkurenci a, a potom, až ta ekonomika se trošku jako schlidní, tak uh, by to mohlo vést třeba nějakým vyšším maržím. No a uvidíme, uvidíme, ale fakt, že ty, ty velké stavební firmy jsou zatím docela v pohodě a hlavně oni, nebyli, oni nejsou moc drahé, hlavně, jo, takže oni nemají moc důvod padat, jo, ty valuace tam jsou a, a poměrně nízké. Uh, tak uvidíme, jak to, jak, jak, to dopadne. Ta akcie teda říkáte, moc neklesá. Jo. No, to dokonce pěkně rostou, vidím. No. no, ale tam spousta ještě dalších projektů, které kam třeba ten infrastructure může, může docela, docela pomáhat. Vím, že třeba ten Heimonsum to hodně teďka pomáhá. Tak uvidíme. Uh, tak. Uh, Ahoj, do. Uh, nějak se nám zase zvyšují výnosy na dluhopisech. Akcie nejspíš potvrdí to, z... Znova. Akcie nejspíš potvrdí po zítřejším inflačním reportu odraz dolů od trendové linie v trendovém kanálu, jak si to pátek na začátku povídání o na nastřelil ze srandy. No, já jsem prostě čaroděj uh, uh, technické analýzy, takže uvidíme. <laughs> Tak, krásný den, Ardo, chci se zeptat reakce Shopify, jelikož se mi dostali do hledáčku po oznámení velmi dobrých výsledků. Firma nabízí podnikatelům platformu pro e-shop a kde mají vše nachystané. Koušel jsem programovat e-shop a je to extrémně náročná činnost, dle mého názoru. O toho se odvíjí vysoké ceny za naprogramování takových stránek. Navíc se mi líbí velká trpělivost pro lidi a firmy ze sociálních sítí, Velká příběhtivost, A jelikož Shopify je nově podporován přímo společností Google na YouTube, který si může rovnou se Shopify jako jediný propojit, teď se mi to zdá drahé, ale za 50 dolarů bych do toho možná šel. Co si o společnosti myslíte vy? Um, to. Shopify. No, zajímavý biznis, oni samozřejmě jsou trošku v kleštích, protože jo, ten Amazon tam na ně kouká, uh, ale oni udělali dobrou věc, uh, že to vzdali s tou logistikou a uh, soustředí se hlavně teďka na ty, na ty weby, což je takový nýž, který si myslím může fungovat docela dobře. Uh, vidím, že byli ziskový v tom minulém kvartále, jestli na ty na ten výhled, tak letos mě měli stát dělat nějaký 900 milionů, přišel nějaký 23 milionů, a 23 miliardy, v tom 1,7, ten multiple tady vychází v tom, v tom případě nějakých 90, 60, ale zase jako moc pěkně rostou, protože se pohybuje na tom růstu kolem 20%. A teď samozřejmě otázka, jak dlouho myslíte, že to bude trvat. No? No, tady Bloomberg počítá s tím, je tady zapresovaný růst kolem 20% v podstatě na dalších několik let dopředu. A pokud by dokázali takhle pěkně růst dlouhodobě, tak samozřejmě ten multipl může jako velmi rychle klesnout jo, během pár let na nějaké přijatelnější úrovně. Takže já ta pozici nemám. Myslím, že to, co dělají, je zajímavé. Teďka zavádí všelijaké ty AI nástroje, co jsem viděl, které mají usnadnit těm lidem zprávu těch e-shopů a tak dále. Um, takže proč ne? Není to úplně. Já, jsem úplně nějak jako dohloubky nestudoval, samozřejmě mimo nich a tak jako nějak tuším. A vždycky přišli drazí, teď tak. To minulé v minulém roce to trošku kleslo víc, tam to bylo až 4 miliardy, a vidíte, to je asi na 80, takže to hodně to vyrostlo během letošního roku. Ale uh, jako jo, pokud tomu věříte, že to takhle poroste dlouhodobě, tak um, já by do to toho nešel, ale, ale, může to fungovat. Může to fungovat. Myslím, um, že s tím Amazonem uh, můžou jako nějak uh, uh, koexistovat, jako i když bych se o trošku možná bál, jestli tam nepoleze taky trošku do zelí, jo, a teďka navíc, jo, jako rozvíjí. Amazon se otevírá, už to není jenom o tom, že věci na Amazonu se můžete koupit pouze na Amazonu. takže možná nějak jako zacílí je, tam, je tam malý margin of safety, no, tak musíte tomu, hodně, musí tomu hodně věřit. Tak, ok, to všechno tady a pojďme ještě na Uh, mi to dotazí. A tady máme ze včerejška teda ten Evolution Gaming od, uh, od Nikolaje. Takže na to mrkneme. Je to teda přeloženo ze slovenštiny, tak je tam možná občas pár nějakých překlepů. Uh, tak já to zkusím nějak uh, přečíst. Dám to celé. Tak ahoj, Jardo. Dnes bych chtěl se podívat na Evolution Gaming, čeká nás poněkud rozsálejší komentář plný zajímavých věcí, takže diváci doufám, že máte připravené občerstvení. Pojďme se do to pustit. Momentálně pracují ve firmě zabývající se, na, zabývají, zabývající se affiliate marketingem pro online kasína. Ve světě je mnoho online kasín a proto, aby konkrétní kasino porazilo, no, prorazilo a získalo si hráče, potřebuje jemně doťuknutí. My operujeme jako taková heuréka, ale pro online kasína. Právě zde jsem často narážel na Evolution jako takové kvazi, takového kvazi providera. A však nenapadlo mě podívat se, jak takové společnosti se daří. Teď, když koukám na graf a na metriky, společnost vypadá poměrně levně. Pojďme se tedy pustit do analýzy. Tak, cíl společnosti teda z annual reportu je to increase the gap to our competitors and grow faster than the online uh, casino market. Takže Evolution Gaming provider pro online kasína se zaměřením hlavně na live hry, to znamená, že pokud se hráč rozhodne pro tento typ hry a zapne si ji, neuvidí jen nějakou animaci, ale uvidí živou osobu, která funguje jako klasický krupiér. Navíc většinou hry jako poker nebo blackjack, ale uh, také unique creations, jako například obměna klasické hry nebo nyní populární Monopoly Live, až 84 tržeb pochází z live gamingu, kdy Evolution prodává tyto hry online kasinům, tedy funguje na principu B2B. Momentálně je live gaming zodpovědný jen za 5 z celé Total Casino marketu a 24 z online gambling marketu. Přesto je online gambling nesmírně populární a tento trend se zdá být neutuchající. Toto v podstatě vidět i u nás ve firmě. Online casino market se zvětšuje 20% kegr a pro live gaming je to ještě o něco víc. Čím je tažen růst? Škálovatelnost. Na rozdíl od fyzických kasín, každý hrací stůl má neomezené množství sedadel, tím pádem náklady zůstávají relativně nízko. Jasný. Inovace, toto může fungovat jako dvousečná zbraň. V roce 2022 Evolution představil 88 nových her, což reflektuje rychlé tempo inovací. Pokud se však takový typ inovací stane hlavním v růstu, tak jakékoliv zpomalení může mít negativní dopad v budoucnosti. Za třetí, nové hry a regulace. Průnik na nové trhy, teda, pardon, nové trhy a regulace. Průnik na nové trhy bude táhnout tržby nahoru, ať už půjde o dosud neposkované trhy nebo trhy, které očekávají zlehčení regulace vůči online kasinům. U tohoto bodu bych postřehl, že u nás začínáme spatřovat i... Nebo že tak začínáme spatřovat i u nás sweepstake kasina, převážně v US, které fungují na základě vlastních tokenů, které si hráč vymění za cash. Tímto hráč nehraje přímo za peníze a kasinům se efektivně daří obcházet regulaci. <laughs> Přechod z land Kasin kasín, tento trend lze spatřit u nás na Slovensku, momentálně v mnoha městech končí licence pro kasina a tak musí své brány zavírat, po případě posla, poslanci města odhlašují poslanci města odhlašují zákazy kasín nebo různé regulace a zadní hráči zde a ovšem vždy budou a tak si budou hledat jiné cesty než hrát na internet hrát a to na internetu. Různé studie nezávisle na sobě odhadují nadále stabilní růst segmentu online gamblingu. Očekává se, že global gaming market narostl o 154 miliard, tedy růst, růstem 11 ročně. Management však udává, že chtějí růst nad rámec celosvětového růstu. Silný boom sice přišel po covidové nebo po ale ústup růstu nevidět. Mě osobně docela překvapilo, jak stabilně se vyvíjí online gaming i v tak neúprostém světě, jaký je dnes. Hold gamblování s zřejmě nikdy nebude, uh, uh, o něj nebude nouze. Tak má Evolution nějaký mode? Jak společnost ve svém annual reportu, the barriers to entry are relatively low, while the barriers to succeed are considerably higher. Přesně tento trend je patrný i ve skutečnosti, zatímco vzniká nový game. Vznikají noví game provideri, ti staří a osvědčení nadále berou market share. Když si zapneme různé online kasína, hned na nás jako hráče vyskočí nějaké výchozí hry, respektive game provideri. Online kasína je berou jako vlajkovou loď svého biznesu a, a hrdí se, že mohou nabízet hry od těch nejlepších. Evolution vlastně více game providerů, které nabrali akvizicemi. Mezi ně patří NetEnt, Red Tiger, Ezugi, Big Time Gaming. Ať se chytí všichni za srdce, co hráli v online kasínu a zkusí si vzpomenout, kdo byl game provider. Je však dost možné, že to byl právě jeden z těchto. Upřímně jsem největší panovšek akvizicí, ale spíše organického růstu společnosti. Nicméně, pokud management dokáže kvalitně alokovat kapitál, jsem vždy pro. V tomto celém nakonec se vzniká nějaký pomyslný síťový efekt, pokud by přišel nějaký nový game provider na scénu, bude to mít obtížné v gaming industry cítit trend. V gaming industry cítit trend, že, oddělují, že se oddělují ti nejlepší od těch horších. U nás ve firmě vidíme konec toho, nevidíme konec tohoto trendu, ale naopak. Prostě lidé si vždy vyberou raději toho známého providera, než kdyby měli zkoušet nové věci. Konec konců tento psychologický efekt platí při všech lidských činnostech. Evolution generuje tržby primárně dvěma způsoby. S smluvními dohodami Evolution si dohodne smlouvu s kasíno operátorem na několik let a dostává procenta. Většinou je to 10% ze zisku na jejich hrách. Výhodou toho je, že Evolution bere jen profit a není ovlivněn ztrátami kasína. Za druhé poplatky, basic poplatek za to, že kasina mohou nabízet jejich hry. 20 000 euro poplatek, pokud chce mít kasino stůl jen pro sebe. Je třeba zmínit efektivnost celého biznesu proti land-based kasinům. Zatímco tato kasina mají u stolu omezený počet sedadel, stoly Evolution mají neomezený počet, to dává společnosti jednu z nejdůležitějších vlastností škálovatelnost. To jde ruku v ruce s fixními náklady na dealera což je vyobrazeno níže. Máme tady ten graf. Um, zařízení pro jejich studia si Evolution vyrábí sám ve svém studiu v Rize. Tento job shop umožňuje rychlou a kvalitní výrobu dle potřeb společnosti. Evolution uvádí, že jim je vyrobená zařízení nabízí lepší a konzistentní výsledky. Jako například společnost uvádí až 80% méně Dice on Edge, pro jejich automatický shaker proti konkurenci. Celý proces si ji manažují sami a nespoléhají se na třetí stranu, což je v konečném důsledku jen pozitivum. Na zmínku ještě určitě stojí ekosystém. Evolution v roce 2022 představil smart lobby inspirované YouTube a Netflixem. Toto lobby je postaveno na bázi AI, takže s každou návštěvou se hráči objeví více cílené hry, ušité přesně pro něj v daném momentě. To zvyšuje zážitek hráče a také zvyšuje šanci vrátit se. Pokud bych to nějak shrnul, tak Evolution nemá takový mód jako například ASML nebo Apple, ale vezmou v úvahu přemýšlení hráčů a to, jak společnost operuje, tak mód určitým způsobem má. Možnost, že by se gambling by, uh, vytratil, moc nevidím. odmítnutí produktů od Evolution hráči také ne. Obě věci říkám jako intern v oboru. Uh, Geografické rozdělení. Dnes většina tržeb 70% od Evolution přichází z Ázie a z Evropy, dalších 15% tvoří Severní Amerika a poslední procenta vykrývá zbytek světa. Nejrychleji rostoucím trhem je momentálně Latinská Amerika a s postupným bohatnutím v kučích zemí se zřejmě do budoucna bude toto rozdělení měnit a upřímně bych si typl, že na trhu z US nastane větší růst. Online gaming se stal ve velkém legálním i v Evropě v letech 2005 až 2012. Přeskoumáním grafu zjistíme, že potenciál růstu pro největší trh je stále možný. 65 celého online gamingu nebo gamblingu segmentu v Evropě zůstává stále v land-based formě. Čím je Business Evolution skvělý? Co ve skutečnosti činí tento biznis nádherný, jsou jeho čísla. Jako matematika mě dokáže skutečně nadchnout. Konkrétně se jedná o vysoký růst tržeb, vysoké konzistentně zvyšované marže a silný return on capital. Když se spojí všechny tyto metriky, dává nám to biznis, který outperformuje market. Za posledních pět let Evolution zvyšoval své tržby o neskutečných 53%. Je však třeba zmínit, že Mr. market se dívá dopředu, v budoucnu analytici očekávají růst o přibližně 16% ročně, po dobu pěti let cashflow zaznamenal růst o 91% ročně a také jsem již zdůraznil, nebo jak jsem již zdůraznil, EBITDA marže na historických 70%. Dluh společnosti je vůči cashy zanedbatelný, když Evolution je momentálně net dead, kde se otevírají proti další pro další akvizice nebo výro typu nových produktů, management společnosti se vyjádřil, že cílem je distribuovat minimálně 50% net profitu formou dividend. V tomto případě bych byl rád, kdyby společnost s cashem zacházela více sofistikovaněji, protože nejsem největší fanoušek dividend. Když se podíváme na vlastní na vlastnictví firmy, tak spoluzakladatelé a oba jsou momentálně v bordu. 30 10 akcí CEO a CTO, který se společnosti je od roku 2008, rovněž drží velký balík akcí. Rizika nízké bariéry vstupu do segmentu, uh, já trošku urychlím, uh, RNG Growth, menší uh, část biznesu tvoří RNG, uh, Random Numbers Generator segment, jedná se o hry, které fungují na bázi RNG, sloty, poker, bingo a tak dále. V tomto segmentu evolution minulosti rostl průměrně o 19 ročně. Potom další riziko je regulace. Jelikož se nejedná o žádný prospěšný segment pro ekonomiku, regulátor vždy může zasáhnout, jasně. Potom M&A, v tomto případě uh, to je risk pro každou společnost a za páté zpomalení ekonomické aktivity, případně krize, v tomto může být potenciálně nevyšší risk, který však nemusí toho tolik znamenat. Uh, jo. Konkurence momentálně segment se skládá z málo větších hráčů, kteří skupují menší konkurenci a zvětšují svůj rybník, jak známější nebo tak známější jsou Playtech nebo Pragmatic. Jedná se však o více poskytovatelů RNG her a live casino her. Playtech má podíl na tržbách z live her cirka 15% a Pragmatic zanedbatelných 5%. RNG je však více komoditizovaný, Produkt než live hry, jelikož se jedná o no-human business, kde je zapotřebí školení personálu a know-how, jak to efektivně dělat. Abychom viděli plný rozdíl mezi RNG a live hrami, stačí se níže podívat na graf, jelikož se jedná o druhu největší, nebo dva největší providery. Dá se předpokládat, že rostou spolu s trhem. Tak, jak jsem v rizici zmiňoval, konkurence ze strany jednotlivých kasin nevidím pro kasino by byl vysoký risk vyškolit si personál a celý ten proces udělat alespoň tak efektivně. Dá se jednoduše přepočítat, až na konci zjistíme, že hráč by musel přestávkovat 66 euro krát 50 do hodiny každou jednu hodinu v roce, nereálné. Ne. Další z důvodů přechodu na land-based kasin je vyšší RTP, return to player. Při hrách ve zkratce jde o tolik peněz kolik peněz by se hráči vrátilo z jeho hry, kdyby hrál do nekonečna. U land se pohybujeme někde v rozmezí 70-90%, když to online kasín jsme mít 90%. Tak, management s přibližně 15% vlastnictvím zasvěcených osob je tato společnost řízena s dobrým úmyslem a dlouhodobým myšlením. CEO je Martin Carlson, má všestranné vzdělání informatika právo finance, což mu dává možnost Think Different, kredit Steve Jobsovi. Martin, je vůbec, Martin vůbec neupřednostňuje marže, v tomto rychle rostoucím segmentu dává raději přednost získat co největší market share a z toho dále profitovat. Ve svých kruzích uvádí, že chce, aby Evolution byla jedna z nejlepších společností na světě bez ohledu a odvětví, ve kterém se pohybuje. Todd, Todd Hassler, je nepochybně nejdůležitější osobou ve společnosti, mnozí ho přirovnávají ke Steveu Jobsovi, hazardní her je v poslední historii nejlepších biznisů, Apple, Amazon a tak dále, s tím, proč se lidé a tím, proč lidé milují. Momentálně je v mnoha kruzích považována za největší aktivum společnosti, určitě doporučuji polednout si některé jeho, který z jeho projevů. Dilution na dividends. Společnost schválila plán na varanty, které udělají naředění akcionářů maximálně 20, o 2,88%, a však cena akcie musí stoupnout o 30%, aby to, to nabralo efekt. Informace k číslům. 2022, 2020 skok byl kvůli akvizici NetEnt. A to, co se mi docela líbí, je, že společnost platí jen dividendy. Asi to je prokletí evropských firm, ale jako u většiny Evolution má uh, jen velmi uh, malé buybacky. Uh, okay. Na závěr vystříhneme jednu důležitou část od CEO s posledních výsledkou. We see a higher demand for our product uh, than what we currently can deliver. Uh, that's a measure of a phenomenal attraction of our games. North America is a region uh, that we expect to develop over many years as more US states regulate. The online casino market is still in early stage of development. OK, děkuju za dlouhý, ale zajímavý příspěvek Nikolej. My jsme tady Evolution už měli, kdysi, jsme tady probírali. si se podíváte do té tabulky, ne, to jsem nechtěl, jo, chtěl. Když se podíváte do té tabulky, kterou tady máme, tak je tady určitě někde najdete tak se případně můžete mrknout. A jinak, já je trošku znám, už jsem se na ně díval, na těch reporty, to co píšete, je, je, je prostě je, jako pravda. Je fakt, že ty ten, ten live live casino je podle mého názoru jako zlaté vejce jejich ty, ty RNG mi přijdou takové, že mi zkakuje divný prostě. A, a nevím vlastně ani moc, proč to dělají. Možná to musí dělat, aby jsi, jo, to měli v tom portfoliu. Uh, Shodou okolností včera na investiční konferenci ještě pan Hayek omluvil o Evolution Gaming, měl tady ten, ten, uh, tu společnost tam představoval. Uh, tam, uh, já když jsem si četl ten jejich annual report, si dřív, tak uh, co mi tam trošku vadilo, musím říct, bylo to, že oni, oni jsou strašně závislí na kopár jako zákaznících. Oni mají v podstatě, myslím, že ještě pan to tam včera ukazoval. Že jeden zákazník té firmy dělá nějaký 14% tržeb jo, a top 5 zákazníků dělá celkem 30% tržeb a ten podíl těch zákazníků roste. Jo, takže vlastně velká část toho růstu té společnosti byla dána tím, že rostl spend jako těch zákazníků velkých vlastně více než zbytek, než zbytek no, toho trhu. No. Takže to je samozřejmě jako, jako nepříjemné, protože Jestli vlastně jeden zákazník dělá 14 jejich uh, tržeb, tak tam už možná, já nevím, co, to zákaz, co je to za zákazníka, ale tam už možná stojí za zmínku. Jo. Buď to má prostě na ně velký leverage, uh, vyjednat si nějaké mnohem lepší podmínky, případně uh, si to může zkusit dělat sám třeba, jo, v nějakém, jo. zatím asi nechtějí, ale jo, tohle mi dneska no, trošku jako vadilo. Um, No a potom celý ten segment tady toho, toho gamingu je strašně shady, jo. Tam vlastně, uh, i, na tom, I na té konferenci jsme se o tom včera bavili, že, že pak se najednou dozvíte, že třeba ty random uh, numbers nejsou dost tak random, jo. <laughs> a vypukne tam nějaký velký skandál a pak dostanou nějakou vlastně brutální pokutu a to vlastně nevíte, jo. A samozřejmě oni asi vypadají jako dobře a je fakt, že třeba ten CEO teďka nakupoval včera nebo myslím, ty akce za 9 milionů dolarů, takže oni vypadají docela dobře, jo. Jenom jsou je takový takový šedý segment. A nikdy nevíte, co vás tam překvapí. Jo. Takže, takže a potom ještě jedna věc, která je vlastně jako hrozně atraktivní na té firmě, ale je to taky podle mě trošku riziko. A to jsou ty naprosto neuvěřitelné marže. Jo. Je fakt, že ta firma má jako úplně, úplně crazy, crazy marže. A ten biznis je strašně strašně jako uh, funkční a vykazuje obrovský vlastně výnos z toho kapitálu, což je super, ale taky to je úplně, to je jak prostě byste nasypal cukr na zem a, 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 a prostě ty mravenci tam přijdou za chvilku, jo? Takže tady, a, a vzhledem k že jsou tam ty nízké bariéry vstupu, tak se trošku bál té konkurence do budoucna. Zatím oni jsou strašně dobří v tom, že se jim opravdu daří jako být předevšema, že pořád inovují, pořád dělají se prostě tunu nových her zajímavých a oni mají pořád ten svůj edge, který si drží, jo? ale oni musí být pořád nonstop, stop prostě na vrcholu, jo, musí být pořád nejlepší, musí to pořád strašně dupat, jo? A ten mode není uh, jako levný, jo, to je prostě nepřetržitá snaha být nejlepší, dělat nejlepší hry, prostě dělat to nejlíp, jo? a jakože nedostanou vydechnout prostě. Jo. A jak trošku poleví, tak uh, ta konkurence může. Jo. Takže to je tam taky vždycky tak jako trošku, no, že ty marže jsou fakt strašně vysoké. Jo. A hrozně moc dalších firem, nebo to, to, určitě bude lákat, uh, aspoň trošku z toho byt něco si vzít. Jo. Takže i asi proto ten multiple je tady, uh, řekl bych, uh, relativně fajn, nemají žádný dluh, mají z těch výčko 18,4 miliard, prodávají se za nějaký jo, 17 násobek, 16 násobek, nějaký forward, takže a při tom růstu, který oni mají kolem 20%, tak to je docela pěkné, jo, oni samozřejmě předtím vlastně mnohem rychleji, teď teda ten růst trošku zvolňuje, na to se čeká nějaký 23%, potom nějaký 18, v těch dalších letech nějaký 16, a dokonce 13 tady vidím, Nevím, jak moc vlastně je dál, ale ten tak čeká, že měli smolovat, takže proto asi teďka akcie klesá, jsou na nějakých tisíci dolarech. Já asi nebudu tak jako akcelerovat, jako ví dříve, ale je pravda, že třeba zase ta Amerika může být nějaký telvin, když tam tu regulaci trošku zvolní a ty ostatní státy to tam umožní, tak oni tam určitě polezou. Takže jsou tam určitě nějaké jako, uh, věci, které můžeme třeba ještě trošku nakopnout a dost jim pomoct. Takže zajímavý biznis. Uh, Jo, taky jsem nad tím tak přemýšlel, ale nakonec jsem si rozhodl, že vlastně je tam tak jako spousta rizik, kterým vlastně úplně moc nerozumím a, a, a ta věcí, které v něm třeba překvapit. Takže jsem to uh, nakonec uh, přešel jako investici, ale je to zajímavé. No. Je to zajímavé um, a určitě to může může fungovat no a samozřejmě čím to bude levnější, tím to bude zajímavější no. pokud to nebude ta levnější, protože tam bude nějaký skandál nebo něco takového. <laughs> Takže jo, proč ne, tohle je zajímavá společnost určitě. Um, jenom je to prostě ten gambling a um, ten občas dokáže nepříjemně překvapit. No spousta těch firm špatně skončila v tom tomu segmentu. Um, ale souhlasíte, tady ti Dobře. A je fakt, že teďka, jo, jak ten si ji koupil dva dny zpátky, ty akce za těch 9 milionů dolarů nebo kolik, tak to byl velmi silný statement od něho. Takže jsem na ně zvědavý. To na ně zvědavý. Vy mi jste psal, že jste koupil, takže držím palce, ať vám to klapne. A jinak teda příspěvek od vás byl super, takže děkuji moc, že jste, že jste si dal s tím tu práci. Tak to mě to všechno. Mějte se krásně a my se uslyšíme opět zítra. Naslyšenou.